Jirko, dneska vaříme škubánky. Budeš je chtít na slano, anebo na sladko? Já bych je radši na slano, anebo nebo možná radši na sladko. Na sladko, anebo, já nevím, možná i na slano. Víš jestli... co, tak vidím, že máš absolutně jasno, tak pro jistotu uděláme obě varianty a ty si potom vybereš, která bude lepší. Perfektní. Tak co máme za suroviny? Použijeme brambory, které jsme předem oloupali, nakrájeli na čtvrtky a namočili do studené vody, aby nesčernaly. A kolik těch brambor tam je? Kilo, i se šlupkami zvážené. Jasně. 5 kusů velkých cibulí, oloupaná a nakrájená na proužky. Mm. Někdo může i na kostičky, záleží, jak to komu vyhovuje, není to podmínka. Jak to mám hotové já. Jasně. Použijeme dál mouku polohrubou, uzené tofu nakrájené na kostičky. Pak tu máme okurky ve sladkokyselém nálevu. No už se těším. Sůl a na sladký způsob mák mletý, rostlinný olej a máslo rostlinné a moučkový cukr. Jasně. Tak, co dál? Pustíme se do toho. První, co uděláme, dáme vařit brambory. Jasně. Takže brambory máš zde. Brambory, vem sůl a nasypej asi 2 žičky soli. Jedna žička, druhá. Bude stačit? No, až tak ještě jednu. Ještě jednu. Tak. Přiklopíme pokličkou a vaříme do měka. Když ty brambory budou hodně měkké, vůbec nevadí, naopak my je budeme potom mačkat, takže se nemusíme obávat, že je rozvaříme. Jasně. Naopak je to dobré. Jednoduché. Tak, druhou věc, kterou uděláme a budeme potřebovat, je cibule. Hmm. Takže prosím tě, Jirko, zapal mi druhý spořád. Tak. Dej pánvičku, do té nalej rostlinný olej, tak, aby bylo celé dno pokryté. Tak kolik oleje stačí nebo tak, ještě? Tak úplně celé, aby se nám lesklo od oleje, to stačí. Počkáme, až se rozpálí olej. A nasypeme cibuli. No opravdu jí není málo. No tak to je schválně, protože ona má hodně šťávy v sobě a hodně se nám speče. Takže ve finále jí bude akorát. No a tu cibuli budeme smažit hodně dlouho, do sklovita. Vidíš, jak se nám ten obsah té cibule zmenšil, to je proto, že pustila tu šťávičku, jak jsem ti říkala. Takže opravdu s tím koukám. Zamícháme, že už se nám to krásně barví do hnědá, ale ještě to není ta pravá barvička, tak to ještě necháme. No dívám se, opravdu to slehlo. Tak. Krásně se nám vydusila šťávička, vidíš, i barvičku to dostává. Prosím tě, vem to teďka za mě, já se podívám, jak jsme na tom s bramborama. Píchneme do nich, jestli už náhodou nejsou měkké. No už skoro jo, ale ještě chviličku je necháme. Až se začnou rozpadat, úplně jsou hotové. Tak ještě stále pořád míchej. Mezitím ty bramborky budou úplně do měka a můžeme slévat vodu. Tak ta cibulka, Jirko, už je akorát. Vypni sporák a odstav to tam na stranu. Podíváme se znova na brambory a opravdu se nám rozsypají, takže jsou hotové, můžeme je také vypnout. Já tě poprosím, Jirko, abys mi je teďka slil z té vody. Jasně. Máme tady na to připravenou misku a to z toho důvodu, že tu vodu slitou budeme ještě potřebovat, tak proto ji nevyléváme úplně. A kolik, celou vodu nebo? Skoro celou, jenom na dně nech trošičku, jenom opravdu malinko té vody vařené. Zvládnu to? Uvidíme. Tak já se podívám, kolik jí tam zbylo. Radši asi míň, že? Radši méně vody, vždycky můžeme přidat. Tak co myslíš? Ještě maličko jí tam odlehne. Jenom opravdu málo vody. Teď tam nasypeme tu mouku, aby se propařila. Takže nasyp mouku. Všechno? Všechnu mouku tam nasyp. Vem tu pokličku a přikrej to. Takhle nějak to roztáhneme. Ne, necháme jak to je a přikrej. Jasně. Tak, ať nikde neuniká pára a necháme propařit 10 minutek. 10 minut uplynulo a začneme šťouchat. Prosím tě, dej mi pryč tu pokličku. Jasně. Já ti ukážu, jak to budu dělat. Tak, normálně budeš mačkat brambory a zároveň do toho vlastně budeš míchávat tu mouku. Jo? Takže takhle budeš vypracovávat těsto. Mělo by být tuší, nemělo by být mazlavé. Teď už vidím dopředu, že té vody bylo málo, kterou jsme tam nechali, proto ale nevadí to. Proto jsme si ji dali stranou, že ji tam pak přidáme. Jo? Takže tímhle tím způsobem, hezky mačka, jsi sportovec, máš sílu, nebo je to pro tebe tak, problém. Tak, zkusíme. Tak, pokračuj. Já ti tam přileju tu vodu, kterou jsme si tam nechali stranou. A můžeš pokračovat ve šťouchání. Takhle, podebírej. Jasně, jo. Tak, to je ono, přesně. Nabrat a ze spoda a zase nahoru a dolů. To je ono, přesně, to je ono. Tak. Já si mezi tím připravím máslo, rozpustím ho, protože ho budeme potřebovat na sladký způsob.
No, těstičko se mi začíná líbit, začíná být akorát, tak ještě pokračuj. Ano. Tak, já mám hotový máslo, podívám se na tebe, Jirko, jak seš na tom. Vypadá to dobře, já si to ještě zkusím, jestli je to skutečně tuhý. Já si myslím, že je to akorát, není to mazavé, je to tuhé. Zvládl jsem to teda. Jsi šikovnej, podej mi žíci, já očistím tady to mačkadlo. Jirko, pokličku mi prosím tě podej. Jo. Ať nám ty škubánky vydrží teplé, než je budeme dávat na talíř. Ukážu ti, jak se vykrajou škubánky. No. Namočíme dobře v rozpuštěné másle. Dáme do hmoty. Můžeme si pomoci prstem, to nevadí. A znova namočíme, vykrojíme. Díky tomu to dá si pěkně jíst toho vám z toho žičíš. Tak, dobře se to odlepí. Další. O, já mám dvě. Byl jsi nerozhodný, dostal jsi slanou i sladkou variantu. No, já krásná. Mám jasno, mám na slano, tak dobrou chuť, Jirko. Tak tež. Ochutnám tu variantu. A i tu slanou variantu bych nechal jako hlavní jídlo. A tady to sladké jako dezert na závěr. Rychlé bramborové škubánky. Brambory oloupeme, nakrájíme a dáme do hrnce. Zalijeme vodou tak, aby byly všechny namočené a vaříme do měka. Oloupanou a na proužky nakrájenou cibuli osmažíme na rostlinném oleji do zlatova. Z uvařených brambor slijeme větší část vody, kterou dáme stranou. Slité brambory zasypeme moukou, přiklopíme pokličkou a necháme 10 minut propařit. Rozpustíme rostlinné máslo. Brambory rozšťoucháme a vymícháme do hladka tak, aby byly tuhé, nemazlavé. Velkou lžíci namáčíme v rozpuštěném rostlinném másle a vykrajujeme škubánky. Sladké škubánky posypeme mletým mákem, moučkovým cukrem a polijeme rozpuštěným rostlinným máslem. Škubánky na slano ozdobíme osmaženou cibulkou a uzeným tofu nakrájeném na kostičky. Dle chuti můžeme přidat například sterilované okurky nebo jinou zeleninu. A tohle je fakt dobré.